Dámy a pánové, vítejte v dobré hře World of Warcraft 3.4. No, ne, ještě to, nechce, no, jdeme terénem kolem. Na to strašáka musí levým tlačítkem. Ano, samozřejmě, jak je to červené, tam rozkazy střílet. Ano, přesně mezerní. Ano, profesionální hráč. Teď v anonymitě, to z ní nemůžeme říkat, kdo to hraje. Ano, samozřejmě rozkazuje děl zbrojí, paráda. Ano, bylo rychle. Oh, ano, rovně musí, ano. Nový cíl. Setkej se s výsadkáři u farmy. Samozřejmě jde vidět, že tenhle náš, to je profesionální hráč, který to non-stop. A aspoň diváci na YouTube vidíte profesionálního hráče. World of Warcraft. Je to válka z druhé světové války, nebo z první světové války. Ano, terén, bacha, tam se kylí. Ne, nestřílej. No, nesmíš. Munica. No, paráda. To je spoluhráč, ano, to je nějaký major. Jde vidět, že už tam pokylil. Útoční tým. Teď se tam domlouvají. No. Samozřejmě vidíme. No. Musí se dostat ano, k farmě, to je úkol. Samozřejmě se musí prohlídnout terén. Tam musí potlačit, ano. Situační mod s tiskem Včkem. No, profesionální hráč. Jde vidět, že samozřejmě tamhle musí potlačit. To není prdel. Ano, teď tam střílí. To je konina. Ty jim musí pomoct, konino. Potlačit. Potlačili nepřítele. Ano, ano, potlačíme nepřítele. No. Vidíte, tam jsou výstřely jak svině. Ale bylo by blbé, kdyby si náš profesionální hráč vystřelil munice. Proč mu to být? Profesionální hráč střílí z lodi, pušky. Těžká.
Těžká zbraň, ano, těžká. Snaží se bejít. Samozřejmě obešel. Ano. Kde samozřejmě vidí, že potlačuje. Ano, tam je střílí, ano. Ano, kilo. No, potlačuje nepřátelskou jednotku, už po něm střílí. Potlačuje nepřátelskou jednotku, vidíte, zladí. To není sranda, ano. Těžce potlačuje. Ano. No. Ano, musí obejít. No, jde vidět, že profesionální hráč už má zmáknuté. Ano, samozřejmě tohle hru musíte trénovat, není to jen tak. Ale tady tomu profesionálu stačí hrát 2-3 hodinky, už to má zmáknuté. První musel trénovat. Ale už po něm střílí, bacha na to. I profesionál se může mýlit, utlačit nepřítele, tam je má, ano. Už ho zabíjí. Už je v prdeli, už mu ubíjá život. Už potlačili, ano, samozřejmě. Náš profesionál nesmí v téhle hře umřít. Jestli umře, nesplnil misi. Ano, profesionální hráči nesmí se nechat zabít. Ano, samozřejmě, když se koukneme na rozhovor. Ano, že se na něčem domluvají, na strategii plánu. Náš profesionální hráč teďka stává dál se přestávku. Může ví. No, samozřejmě, to je naše herní zařízení, počítač. Ale ještě, aby jsme se zpátky vrátili v téhle hře, tahle hra je velmi náročná, je z druhé světové války. Ano, profesionální hráč se ptá, jestli už hraje. Ano. No, profesionální hráč už mehne. Rozkazuje, kam má jít jednotka. Nesmí riskovat ani svůj život, ani své jednotky. Tahle hře je srandovní to, že musí potlačit nepřítele. A když stipnete, začínáte od znova. No, míří zladí. Zbraně. Může si samozřejmě sebrat zbraně. Samozřejmě je to jenom na profesionálovi, ale vím, že profesionál nebere. Profesionál si vystačí. A už horkylí. Vidíme stanici krve. Míří, musí na to červené potlačit. No, musí taky zavalit, co potlačit. Levé tlačítko potlačuje. Ano, samozřejmě musí také po něm střílet, nesmí se nechat zastřelit. To je úspěch mise. Bez toho by byl v prdeli. Mají těžkou smažbu. No, profesionál zatím smaží. No, smaží jak může. Vidíte, je to těžké náročné. No. Vrátili jsme se zpátky
Musím si odskočit, profesionál už si odskočil. Headshot. Pěkná zbraníčka. Lehy! Ano, už cípe, vidíte to? Škví. Smrtka ulehla do spánku. Ano, tady to je hustá zbraň. Má se setkat s plukovníkem Cassidym. Kdy už to vypadalo, že profesionál umře, po něm stříleli, kde ví, že profesionál je silně vyzrálý na tu hru. Už ji zná. Ano, profesionál teďka papá, to je jako jeho práce. Ano, profesionál dostává medaily. Ano, získal medaily za ocenění. To je podstav pro našeho profesionála. Že ano, profesionál se tady směje. Trying to get word on Baker's location. I guess I got a little sidetracked. How so? Well, in my experiences in the Army, sir, you stand around long enough. Akce v Santa Martin. Ano, 6. června 1944. Hey, Corporal, fall asleep? Ano, teprve se budí. Říká si, kde je ta konina. I scouted up ahead. We're in a bit of a pickle here. The good news is I managed to find a few of my boys from 82nd. Still trying to round them up to make the big push towards St. Savor. This isn't even our sector. Yeah, you're supposed to be out finding some castle on the road to Sherborne. Well, here's the bad news. They're banged up pretty bad. Not any medical supplies. Not looking good. Corporal, Sergeant Bixby from 2nd Squad was killed this morning in the drop. Private, To je nějaký plukovník mluví na vojáka. Samozřejmě profesionál umí hrát tak profesionálně, že na profesionál mi musí dát napít. Už mi z toho komentování bolí v pusa. Ano, má tady misi, které musí uspět. Samozřejmě není to prdel, víme, jak to je. No, samozřejmě všichni víme, jak je tady těžké kalit touhle hru. No, co se stalo, já jsem to nevypnul. Co je?